A pane bože, tady jsou vzducholodě, děláte si ze mě srandu, lidi. My jako vážně můžeme takhle cestovat po mapě, děláte si ze mě srandu, lidi, tak tohle to je extrémní. Loot Lake tohle to všechno napájí. Já vám říkám, že Loot Lake je nějaký portál do jiný dimenze. Tohle je ten nejlepší update Fortniteu a zároveň tohle je ta nejlepší sezona. No jasně, však tohle je normálně elektrárna. Nějaká... Jo, co guys, já vás vítám u nového videa ze hry Fortnite a máme tady úplně novou sezonu a ano, máme tady moderní dobu. Jak jste si mohli všimnout v traileru, tak jsme prostě jednoduše zaběhli do nějakýho bunkru, co teď mi tady vyskočily novinky, na to se podíváme, máme tady novou combat shotgun. No ale jsme mohli vidět v traileru, tak sopka explodovala, úplně extrémně explodovala, my jsme utekli do nějakého bunkru. Bylo to docela vtipně podaný a po nějaký době nás přišli vyzmednout jakýsi roboti, na to se ještě půjdeme podívat, ale pojďme se podívat na Battle Pass, podíváme se, co dneska máme všechno v Battle Passu. Máme tady samozřejmě dva skiny a dámy a pánové, ty skiny mají už teďkon 11 fází. Ta Rox se mi v žádném případě nelíbí, to je hnusný skin, tenhle vypadá dobře. Co tady máme? 30% personál boost, nice, XPček 10% to už známe, V-Bucksy, ano, máme tady prostě nějaký wrapy, nějaký spraye a ano, ona má tu přilbu, takže dámy a pánové, to, co jsme viděli v Nexus Loot Lakeu, tak nějak je možná tady tato Fox, teda Rox. Máme tady Harvesting Tool, cože? Tohle je Harvesting Tool? To jako budeme mít tak počkat, tak tohle to mě zajímá. Tak, to si udělám hned, protože to vypadá zeme. Lava Rising, jasně. Máme tady novou hudbu. Justice. Ta zní opravdu dobře, ta zní dobře. Máme tady Turbo Spin, jasně. No, prakticky, tenhle se mi líbí opravdu hodně. A k němu dostanete vlastně, on totiž prakticky snědl do toho banána. A on si z toho, tady máte vlastně wrap, jakoby banán. A on si z toho banána udělal i kápy, to potom najdete tady challengech, to se pak podíváme. Máme tady opravdu spoustu nových věcí. Vikingové, no uvidíme, co všechno to bude. Máme nový vlastně skin, u kterého teda ne skin, máme nový dance, u kterého se můžete hejbat. Tohle to vypadá, je to flying disc, jo, prostě frisbee tady máme. Máme tady toho opravdu strašně moc a mně se strašně líbí. Tenhle ten skin je taky docela dobrý. Můžeme si všimnout, že tady máme dost zajímavé. Wow, to vypadá docela zajímavě, je to takový vtipnější, tahle sezona mi přijde. Tak tohle je opravdu hodně luxusní hudba. Tohle jsou banány, nemají lítat, oni mají odpadávat, ne? Budou odpadávat, ne? Jasně, že budou odpadávat, tak to je hustý. Wow, Vox, tam se, jo to je jasně, to je mikrofon, no uvidíme, jak se bude hodit k mýmu skinu. Mně se strašně líbí tohle to, Sync Spinner, no to je úplně neuvěřitelný lidičky, tohle už měli předat dávno. Je škoda, že teda tu ceduli nedá nad sebe jako Victory Royale, ale že s tím furt točí, bohužel. Možná ve hře to dá nad sebe. Tenhle ten skin se mi opravdu líbí, ten Stratus. Ten si rozhodně udělám. Protože já mám tak nějak rád extrémně skiny, fakt úplně miluju skiny, který mají
prostě něco fialového na sobě, nebo nějak fialově zářej, to už samozřejmě víte, protože jo, tohle je úplně luxusní, to je taky fialový, je to Storma, tak na tohle se extrémně těším. Tenhle ten Battle Pass se pokusím udělat, Neoward se mi moc nelíbí, ale máme tady Tearstone, no tenhle ten vypadá luxusně, ale je to jak z nějakého japonského, nějaký japonský pohádky pro děti o robotech. Ale jak už můžete vidět, tak já mám tenhle ten skin a já mám strašně rád věci, co jsou fialový, úplně extrémně moc a tohle to se mi extrémně líbí. Pojďme se podívat na tu challenge, máme tady Fort Bites, tohle nevím, co ještě přesně znamená, ale budu se vám postupně odemykat nějaký challenge. Takže vy tohle to všechno potom budete muset spojit, ono se to nějak propojí a udělá to nějaký systém nejspíš, no uvidíme. Máme tady, ano, mystery item, zase nějaký záhadný skin, víky a tady se pojďme podívat, tady máte tu kápi z toho banánu. Je to buglí, tady je ta kápe z toho banánu. No to je úplně neuvěřitelný lidi. On prostě vykuchal banán, no co tady máme dál? Sentinel. Ten mi připomíná se Tak tohle vypadá dobře, tohle vypadá hodně dobře. To vypadá dobře, jasně, tohleto. No, jo, tohle si ještě budu muset dodělat, ale co? Vendetta, to je pomsta. Tak to bude zajímavá, tohle bude zajímavá season. To bude zajímavá sezóna. No nic, ale pojďme se už podívat do Playgroundu na nové lokace, které přidali, protože tohle zajímá každýho z vás, dámy a pánové. Každýho z vás zajímá, jak vypadá Tilted, vy jste to nejspíš věděli. Každýho z vás zajímá, jak vypadá Retail Row a jak vypadá Polar Peak. Mě spíš teda zajímá, jak vypadá Sopka, já jsem ještě teda nic neviděl. A no, víme, že v traileru Sopka explodovala úplně extrémně, fakt už byla v tom bodu, kdy roztrhá mapu prakticky. A mě zajímá, jak dopadla. Takže až se nám to načte, tak se na to půjdeme podívat, jsme tady. A jo, já jsem si říkal, ono jakoby po startu téhle sezóny je to zvláštní. Můžeme vidět, že už na první pohled je všechno moderní. Já tak nějak přemýšlím nad tím, že vlastně celkově asi mapa se bude modernizovat v průběhu deváté sezóny. Devátá sezóna bude o tom, že se bude modernizovat celá mapa. A vlastně Loot Lake tady furt máme a Loot Lake, vlastně ten bunkr v Loot Lakeu může být jakýsi portál do jiných dimenzí a třeba je to i takzvaný stroj času. Třeba nám tenhle ten Loot Lake pomáhá cestovat časem víc a víc dopředu. Takže, Sopka, pane bože, tady jsou vzducholodě, děláte si ze mě srandu lidi. To je úplně extrémní, ta mapa vypadá úplně jinak. Co to tady je za potrubí? Co to je? No, Polar Peak se nezměnil. Víte co, kašlem... Hej lidi, hej, kašleme na Polar Peak a jdem projít úplně ty nové věci. Tady můžeme vidět i vzducholodě, to jsou teda nějaký reklamní vzducholodě. Ale to Tilty, tamhle ta socha. Hej, co to doháje je? Děláte, co je tady tohle za stanici? Pojďte, tady přistaneme a podíváme se. Hej, tak tohle je luxusní. A říkám vám, že tohle to budou bez tak. Tohle to budou nějaký rádiový stanice. Nebo to jsou nějaký stanice. Jo, tím se dostanete nahoru, to jsou nějaký větrný tunely nebo co. Já vám říkám, že tyhle ty stanice budou třeba moc za to, že se mapa začne předělávat. Dejme tomu, že tohle jsou nějaký stavební stanice, které jsou ve vzduchu, skenujou to okolí a potom budou postupně předělávat to okolí. Jak se dostaneme dovnitř? Dá se vůbec nějak dostat dovnitř? No nic, tak se tam prokopeme. Tady je trepa. A co máme tady dole pod tím? Řídící středisko, tady je jednoduše, jo, vezmeme si ty glidery, když tak, to se bude hodit. No něco tady máme, máme tady, jasně, jsou tady, vidíte, tady je nějaký stůl, kde se něco asi plánuje, no vypadá to opravdu zajímavě, dámy a pánové. No nic, ale pojďme zkusit skočit do tohohle rotoru. Jo, no jasně. Takže tyhle ty turbíny po celé mapě, vy můžete cestovat po mapě, děláte si ze mě srandu. Tak tohle to je extrémní. Můžeme vidět, že Fortnite přešel na obnovitelný zdroj energie, to jsou větrné elektrárny, takže palec nahoru Fortnite, sice nevím, jaký zdroj energie používal předtím, ale no nic. Pojďme se podívat na tohle, tohle mě zajímá. My jako vážně můžeme takhle cestovat po mapě, děláte si ze mě srandu lidi, tak tohle to je extrémní. Tak tohle, to mám dost, tady vás to ještě nabustí, ne, a letíme dál, kam až poletíme? Vlastně my tady budeme oblítávat Tilted? Ne. Hej, tady se to nějak napojuje. To si děláte srandu.
vy prostě přistanete a jako poletíte si úplně někam jinam, nebo co? Nebo jako jak to mám chápat? Koukejte, vy přeletíte, plesk a letíme pryč, ne? A další stanice bude retail, ne? Bez tak, pojďme se podívat na retail. Normálně si přeletíme, tyhle teď se necháme nakonec, protože to je extrémní, tak tohle. Co to tady je za potrubí? Počkejte lidi. Loot Lake. Z Loot Lakeu se čerpá energie. Co to k sakru má být tohleto? Loot Lake tohleto všechno napájí. Já vám říkám, že Loot Lake je nějaký portál do jiný dimenze, nebo je to fakticky nějaký extrémní zdroj energie, protože to, co je v tom Loot Lakeu, mohli jsme vidět, že nás to dostalo do jiný dimenze. Ale tohleto, že napájí. Vidíte to, v Loot Lakeu je extrémně moc energie a tohleto vede do nějaký tady asi továrny, nebo nějaký elektrárny. Tak to mám dost, lidičky. Tak tady tato sezóna bude top 1. Můžeme vidět, že celý Loot Lake se zmodernizoval. Tamhle máme tu větrnou elektrárnu, tam se půjdeme podívat. Ale pojďme se teď podívat na ten retail. Já myslím, že nás to dovede k retailu. Ale tohle je neuvěřitelný. Já fakt nevím, co mám říct, jo. Tohle úplně změní teď tu hru. Je to úplně krásný teď, mně se to strašně líbí. Každý takovýhle ty změny do her jsou extrémní a buď to vyjdou nebo ne. A já vám říkám, že tohle to na 100% vyjde. Tady prostě, tady epici prakticky nikdy neudělají chybu, kdy to vypadá úplně extrémně luxusně a pěkně. Komu se to nelíbí, tak sorry lidi, ale jako tohle je fakt nádhera. A pokud se vám to nelíbí, tak nevím, jestli s váma něco je, ale prostě Fortnite se mění a jdeme dál a dál do budoucnosti. Tady máme, hele, co to tady máme, jasně, tady máme Dusty Divot, ten je taky trošku zmodernizovaný, jak si můžeme všimnout, já tam teď nechci tak nějak přistávat, ale OK, letíme dál, já se teda fakt myslím, nějak se mi to nechce načítat, teď je to úplně nově stažený, načítá se to nějak pomalu, to se ale nejspíše vyřeší nějakýma asi mikro updatama. Víte to? Ne, dobrý, tak retail teda tady, Dusty Divot není zas tak změný, ale tady máme retail a retail vypadá extrémně dobře. Ono škody po té sobce, jde vidět, že prostě jsou jinde, že takhle můžete přeletět, plesk a jsme v dalším tom tunelu a lítáme dál, pojďme se podívat na zmodernizovaný retail. Pane bože. To je úplně luxusní. Já se teda strašně těším na Loot Lake, potom tady mám pro vás porovnání. Megamall. Tady je obří obchodní centrum. Lidičky, děláte si srandu. Co to tady je, jak sakru? Tady jsou golfový hole. Hej, tak tohle je extrém. Lidi, tohle je ten nejlepší update Fortniteu a zároveň tohle je ta nejlepší sezona. Já vím, že už jsem to říkal minule u nějakých jiných sezon, ale tohle je extrémní změna a tady prostě, já vám říkám, že prostě kompletně celá mapa se bude měnit, jo, já vám říkám, že mapa, máme tady Neotilted, máme tady Megamall, už se to prostě tohle se jmenou jinak. Sobka, ukažte, cože, jak vypadá? Tam musíme jít, lidičky, normálně, já nevím, jak tohle video bude dlouhý, ale jo, je to extrémně úžasný, protože mě se to strašně líbí, já jsem z toho strašně nadšenej, nevíte ani jak moc jsem z tohohle nadšenej. Tohle je prostě budoucnost, já to tady nechci ani ničit normálně, tak moc se mi to líbí, že já to tady nechci ničit, tady to bude pěkný. A normálně ta moje postava se úplně krásně zapadá do téhle doby. Pojďme se podívat. Tady, normálně, počkejte, normálně vidíte, kamiony, úplně nový kamiony, moderní kamiony, všechno nový. Tego, normálně si uděláme další video, kde si to prostě ty města projdeme, ale já vám teď říkám, že my se teď musíme vydat k sobce. To je právě před náma, takže pojďme se vydat k sobce, protože tohle je neuvěřitelný. Ta sobka, co se stalo s tou sobkou? Jasně, že se rozpadla, ta jasně, že explodovala, tak tady ta exploze byla jasná. Ale co to tam teď staví u té sobky? Ne, neříkejte mi, že u té sobky je právě tečkon nějaká přehrada, aby se ta láva nevylila. To mi neříkejte. Mě teda spíš zajímá, kde se to vzalo. V traileru jsme vlastně mohli vidět, že jsme se schovali. A kde se vzali ty roboti? Ne, sopka je tečkon elektrárna. To je normálně elektrárna. Ne. Pojďme nahoru, vidíte to? Hej, vidíte, tohle je prostě přehrada. Pojďme se podívat nahoru a tam bez tak bude
nějaká geotermální elektrárna, vám říkám, protože to je neuvěřitelné. To je magmatická elektrárna lidičky. Tak, jsme nahoře. Tak, tady ještě furt nic nemůžeme vidět a tady už to je. No jasně, však tohle je normálně elektrárna. Nějaká... Tyjej, cože? Vrtulník. A dámy a pánové, tak už se to asi vysvětluje. Za všechno bude moc ten vrtulník. A nebo možná ne. No, to uvidíme v dalších videích, uvidíme různé teorie. Ale ze sopky se stala elektrárna. A epici nám prostě krásně zatajili, co se stane. Byly tady dračí vajíčka, byl tady trůn, ale ne. Ona je z toho prostě elektrárna. Ale na co? Na co vy všichni čekáte, pokud jste furt tady a nevypli jste toto video, je Tilty Towers. Pojďme se podívat na Tilty, teda pardon, na Neo Tilty, nebo Tilty Neo, nebo jak se to jmenuje. Tak to máme tamhle. No nic, tak my půjdeme zase do tohohle z toho víru, nebo ne do toho víru, my půjdeme do tohohle metra, a.k.a. takovýho zvláštního. A jdeme se podívat na Tiltit a ukážeme si starý a nový Tiltit, dámy a pánové. Takže víte co, pojďme se teď tak nějak nostalgicky zaspomínat na starý Tiltit. OG hráči zapláčou, ale i oni musí uznat, že je to extrémní a nový Neo Tiltit napájí Loot Lake, jak si můžeme všimnout. Takže Loot Lake je extrémní elektrárna, což je docela zajímavý. A podle mě, víte co, když Loot Lake nás mohl teleportovat do jiný dimenze, tak z té jiný dimenze mohli přijít i roboti. To je jasný, oni přišli z té dimenze. Co tady máme? Počkejte, co to tady je za sochu? Já chci vidět tu sochu, mě strašně zajímá ta socha. Pojďme. Tak, ukažte, je tady kraj, tady je voda, pane bože, to je krásný město to. Fakticky, co to drží v ruce, počkejte, co to sakra drží v té ruce. Jo, jasně, to je ta Fox, nebo Nox, nebo jak se jmenuje, to je novej skin. A nebo, ne, počkejte, lidičky, vidíte tu masku? Ta samá maska byla vlastně v Loot Lakeu, když vás to porto do té jiný dimenze, oni jsou odtamtud. Oni to všechno prakticky naplánovali, dejme tomu. Hej lidičky, to bude normálně tak extrémní teorie, že mě z toho praskne mozek. Fakt normálně mi praskne hlava. No ale, vidíte prostě to město, to je úplně úžasný. Tady nový auta, no sice, no, jakože. Já, jsou nový, jsou pěkný. Pojďme se, máme tady nějaký automaty? Ne, nemáme ty automaty, nebo tady bude úplně kupa nových věcí, jo. My budeme muset zase hledat všechny čestky, všechny automaty a všechny věci. My vzeme, jak to vypadají záchody, protože záchody teda jako výtah. Výtahová šachta. Počkejte, vážně, tady je i výtahová šachta, no tak to ne. Teda tohle mě překvapilo, ale úplně extrémně. Ve výtahových šachtách budou ty čestky, to je jasný, to uslyšíme, že jsou v těch výtahových šachtách. Tady se zase dostavuje, takže máme tady krásný moderní město a není úplně extrémně dostavený. A tady je naše budova. Naše budova je zmodernizovaná, ale furt je to ona. To je jasný, tu budovu nikdo nemohl odebrat, lidičky, to je prostě jasný, no. Je trošku změněná. Tady máte, no jasně, však to bylo jasný, lidi, ne? Však všechno jsme měli před očima, všechno, co se mělo stát, jsme měli tady před očima. Ty brďo. A nám to nedošlo. No nic, ale o tom dost si řekneme příště. Ty brďo. Dámy a pánové, pro dnešní video to bude asi všechno. Už jsem tady fakticky dlouho na této tý mapě. A rozhodně bude další video, kde se to tak nějak projdeme a řekneme si všechny ty super věci. Ale já, pokud jste ještě video nevypli, tak strašně moc děkuju. Doufám, že se vám nová mapa extrémně líbí. Fakt je to úplně, je to luxus. A
Fakt, strašně moc děkuju. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like. Pro více videí, pro více nových teorií, které rozhodně budou, zanechte odběr. Sdílejte to mezi své kamarády, opravdu sdílejte to. Pokud mi chcete pomoct, pokud mě chcete podpořit, tak si zadejte support creatorů kód Minimut. Já budu strašně rád a strašně mě tím pomáháte, já potom můžu tvořit to, co mě baví. A ještě jednou děkuju všem, kteří mají support creator Minimut a ti mi dávají extrémně velkou podporu. Ale jak už jsem říkal, pro dnešní video to bude opravdu všechno. Takže já moc děkuju, že jste se dokoukli až sem a zatím zdarec.